Hallelujah, vítejte, bratři a sestry. U dnešního pokračování dalšího dílu z naší série denních biblických pozbuzení. I dnes máme tři skvělá místa, kterými začneme nový den. A rovnou se podívejme do knihy přísloví, 25. kapitola od 11. verše, kde tato přísloví hovoří o slovu, o zprávě také o posluchačích. Je tam velké boží zjevení, boží moudrost. A hned jedenáctý verš, který si dnes vyzběhnout, hovoří tak, že jako zlatá jablka na stříbrných mísách je slovo promluvené v pravý čas. Amen. Haleluja. Bratři a sestry, mějme moudrost v tom, co hovoříme a také kdy to hovoříme. My máme boží slovo, máme zjevení, máme moudrost svatého ducha a jako zlatá jablka na stříbrných mísách, to znamená to nejlepší, co si dokážeš představit, to zlato, to přečištěné zlato, které je podáné na stříbrném podnose, je slovo, které je promluvené, nejenom promluvené, ale i promluvené správně, ve správný čas, do správné situace. Někdy je vhodnější mlčet, někdy je vhodnější jenom sdílet danou situaci, někdy je dobré mluvit a geniální je promluvit to správné vždy ve správný čas. A my k tomu nejsme sami, my máme moudrost božího slova, máme boží vědění, ty poklady, které jsou v božím slově ukryty, abychom je mohli ze svého srdce v pravý čas dát posluchačům někoho povzbudit, někoho posílit, nebo i sami promluvit do své situace, promluvit slova víry a nechť naše slova jsou vždycky povzbuzující, naše slova jsou vždycky správná, v pravý čas vybraná svatým duchem, tak jak on sám chce a nechť je tak jako Ježíš. Tak jako Ježíš, když hovoří, že je to dvojsečný meč že boží slovo a ti tvoje slovo je vždycky tím pokladem, tou silou, tou mocí, protože jsme tvorové, jsme stvoření, které má jazyk, které má slovo, tak nech jej používá s moudrostí. Amen. Haleluja. A druhé místo, na které se dneska podíváme, je z první Timoteovi od 4. kapitoly 1. a 16. verš. A tady Pavel v tomto pastýřském listu určeném Timoteovi, kterého, kterého, měl jako svého žáka, jako svého, jako svého učedníka, tak Pavel tady v tomto pastýřském listu i vyučuje Timotea, jak si počínat, jak jednat v určitých situacích. A je tady osobní výzva pro Timotea a potažmo i pro každého jednoho z nás, kdo jsme učedníky Ježíše Krista, kdo máme nad sebou nějakou autoritu, nějakého pastora, tak k nám hovoří Boží slovo a tady přímo Apoštol Pavel v 15. verši o to se starej, v tom buď, aby tvůj pokor, pokrok byl ve všem zřejmý, a dávej si pozor sám na sebe a na učení. V tom se trvávej, neboť budeš-li to činit, zachráníš jak sám sebe, tak ty, kdo tě poslouchají. Amen. A jsou tady takové, takové dvě věty, takové, takové dva poklady, které tady Pavel v závěru této části hovoří, píše Timotejovi: Za prvé, starej se a buď v tom, aby tvůj pokrok byl ve všem zřejmý, aby to, co děláš, ať už děláš úplně cokoliv, ať už jsi v práci, ať už jsi v církvi, ať už jsi v manželství, tak nech tvůj pokrok je stále zřejmý. Bratři a sestry, průměrnost je tělesnost. Tohle je věc, kterou my musíme zlomit a nesmíme se nikdy spokojit s málem, ale vždycky ve všem mít pokrok, snažit se o lepší, snažit se o dokonalejší a tak vystihovat více boží podstatu ve věcech, které nám Bůh svěřil, aby jsme v nich žili. Takže nech náš pokoj je zřejmý, nejenom uvnitř, ale i vnějšímu okolí, že Bůh je s námi, pozvedá nás, učí nás a dává nás na vyšší úroveň. Amen. A zakončuje to tím, že dávej si pozor na dobré učení, to je úplně klíčové pro každý růst, pro každou prosperitu, pro uh, každé pozvednutí. V u dobrém učení se trvávej, to znamená, neopouštěj ho, nevyhledávej nějaké alternativy, které nefungují, ale buď v dobrém učení víry. A uh, hovoří o tom, že budeš-li to činit, zachráníš sám sebe, protože. I my potřebujeme záchranu v nejrůznějších oblastech, i my potřebujeme čelit výzvám a zachránit ale nejenom sám sebe, ale tak ty, i ty, kdo tě poslouchají. A to tohle je něco velmi silného, protože ty máš zodpovědnost nejenom za sebe, ale i to, jak jak jdeš dopředu, i to, jak reprezentuješ pána, tak je ukazuje, že jestli Bůh je s tebou, a jestli jsi v dobrém učení, jestli jsi založen na skále, tak je to i signálem pro to, že to je mí slovo, místo záchrany, nejenom pro tebe, ale i pro ty, které, kteří tě poslouchají. Amen. A v tom je velký, silný odkaz, bratři a sestry, tak nechť i tento odkaz hovoří k nám osobně, tak jako Pavel hovořil k Timotiovi. Amen. Haleluja. A poslední místo dnešního dne, na které se podíváme, je v knize Jeremiáš, 40. kapitoly od 7. verše až do 42. kapitoly. Je to období po pádu Jeruzaléma, kdy král Sitkiáš byl oslepen, Gedaliáš se stal správcem a víme, že že pozůstatek lidu proti němu strojí různé úklady, nakonec je zabit a zde znovu Povstává Jeremiáš a hovoří k božímu lidu a v tom, aby zůstal v izraelské zemi, že když se obrátí k hospodinovi, tak Bůh bude s nimi. Hospodin je pozvedné, hospodiny ochrání a zároveň ale varuje před tím, aby sestupovali do Egypta, aby hledali kompromis s ďáblem, kompromis s peklem, kompromis s někým jiným než je hospodin, aby se neobraceli na Egypt, na vlastní vlastní prostředky, jak sebe zachránit. A je to i nabídka pro každého jednoho z nás, když se ocitneme ve špatné tíživé situaci, tak můžeme zůstat v Kanánu, můžeme zůstat v božím slově, věrní zaslíbení, ve zaslíbené zemi, anebo můžeme hledat prostředky a vysvobození v Egyptě, v otroctví, v modlách, v tom, co nabízí tento svět. A proto se poučme z těchto veršů Jeremiáše, Protože vždy je na našem rozhodnutím, jestli budeme následovat Boha, nebo se zalekneme a začneme hledat nějaké zkratky, nějaké věci, které nepatří božímu lidu, nějaké způsoby, které nám Bůh neukázal, jako tu úzkou cestu, která vede do věčného života, ale ocitneme se na široké, zdánlivě pohodlné stezce, která však vede do zatracení. A to vám přeji, bratři a sestry, buďme v božím slově, pevně stůjme. Buďme i ti, kdo Boží slovo prohlašují a jej úspěch dnešní den. Buďte požehnaní. Šalom.